Je zkrátka nemožné pochopit Kim Jong-una a předpovídat jeho akce, pokud to nedáte do kontextu působení jeho otce a dědečka. Toto je příběh tří mužů a jedné rodiny Kimů. Vládnou Severní Koreji už více než 70 let. Stvořili vlastní mytickou legendu a komunistickou dynastii. Ovládají celý svůj národ, zatímco zbytek světa vydírají. Raketák se vydal na sebevražednou misi. Kim Jong-un hraje nukleární pokr, jehož scénář si vypůjčil od svého dědečka Kim Ir-sena a otce Kim Jong-ila. Kim Jong-il byl nevypočitatelný playboy. Nevěděli jsme, jestli mu můžeme věřit. Mazaný diktátor, který udělá všechno proto, aby zůstal u moci, je obklopen nepřáteli. Neustále tam živí paranoju, stále se mluví o nějakém spiknutí. Zatímco jeho lidé hladoví, on sahá po nukleárním knoflíku a vytváří narkostát, aby měl z čeho financovat svůj raketový program a okázalý životní styl. Tam se nedá žít a přežít, pokud nejste Kim Jong-il. V očích přátel a nepřátel režimu jsou Kimovi jednou z nejnotoričtějších dynastií moderní doby. Jsou chytří a bezohlední a soustředění na hlavní cíl. Což je udržet dynastii Kimů, udržet tento režim u moci. Pohled zevnitř. Severní Korea. Tři Kimové. Díl třetí. Rodina, její jádro. V roce 1988 pořádala Jižní Korea olympijské hry a byl to velký triumf. V roce 1989 pořádala Severní Korea svou odpověď. Tento festival mládeže byla klasická severokorejská produkce a zahrnovala nejen jejich lidi, ale podporovali je i další soudruzi ze socialistického bloku. Snažili se tak posílit image Severní Koreje a ukázat, že mají přátele po celém světě. Bylo zvláštní vidět takový komunistický triumfalismus v čele s Kim Ir-senem a Kim Jong-ilem. Který stál na tak vratkých základech, že se zřítil během několika měsíců. Dnes večer východní Německo otevřelo svoje hranice, které byly zavřené skoro 30 let. Když se pokusíte vžít do situace Kim Jong-ila z počátku 90. let, tak vedle něj tu byl Erich Honecker z východního Německa. Došlo k tomu tak náhle. Zeď se konečně otevřela. Nikolaj Čaušesku v Rumunsku. A Sovětský svaz. To všechno byli přátelé Severní Koreje, kteří skončili na smetišti dějin a to muselo v Severní Koreji vyvolat velký neklid, jestli tam celou situaci ustojí. Poprvé jsem jel do Severní Koreje v roce 1989 a v následujících 25 letech ještě 16krát. Na Severní Koreu se musíte dívat jako na korejské království v 15. století, jehož vládce je synem nebes a jeho dynastie se odtud odvíjí. Dědeček dynastie Kim Ir-sen neochvějně vládl v Severní Koreji poslední 4 dekády. S koncem studené války začal předávat moc jim vyvolenému nástupci, svému synovi Kim Jong-ilovi.
Prosinec 1991. Hned po pádu Sovětského svazu byl Kim Jong-il pověřen vedením armády nejdůležitější institucí v Severní Koreji. V té době bylo jeho otci skoro 80 let a tímto dal všem na vědomí, že Kim Jong-il je jeho nástupce. Svou osobností se lišil od svého otce. Bylo to rozmazlené, bohaté děcko, vychované jako princátko. Byl hrubý a arrogantní. Bývalý tlumočník rodiny Kimových. Nejvíc se bál jakékoliv vnitrostátní opozice. Byl také extrémně paranoidní a vyděšený ze zahraničních nepřátel. Kim Jong-il trávil roky jako korunní princ připravený zdědit království. Nyní, když měl převzít moc, představil se svým lidem projevem, který trval pouhých 5 sekund. Ať žije hrdiná lidová armáda. To byl jeho jediný odvysílaný projev. Teď, když padl Sovětský svaz a Severní Korea je stále oficiálně ve válce se Spojenými státy, je na tomto samotářském a neprověřeném vůdci, aby našel způsob, jak své dynastii zajistit budoucnost. V Severní Koreji si připadáte jako v zemi za zrcadlem. Oni jsou ti, kteří mají strach a cítí se obklíčení a ohrožení. Kim Jong-il tedy udělal osudové rozhodnutí. Věděl, že si své nepřátele udrží na distanci jedinou věcí. Jediná věc zajistí přežití jeho režimu. Jaderná alternativa. Pomocí satelitních snímků jsme odhalili, že v Yongbyonu vyvíjejí komplex, který měl jediný účel, a sice výrobu plutonia. A to plutonia pro jaderné zbraně. And the majority of the purpose of Yongbyon was to produce plutonium for nuclear weapons. Severní Korea náhle vycouvala z dohody o omezení šíření jaderných zbraní a znemožnila přístup jaderných inspektorů do země, vyvolala tím značné obavy. Amerika to brala jako akce diktátora hladového po válce. Kim Jong-il tím ale sledoval svůj bezohledný plán. Nikdo nebude moct hrozit Severní Koreji, když bude mít jaderné zbraně. Svým jaderným programem upoutali naši pozornost. Bylo to znepokojující, protože čím více lidí studovalo možné důsledky, tím větší měli obavy. Americký nově zvolený prezident Bill Clinton se nyní musí dozvědět víc o muži, který jednoho dne může sáhnout po jaderném knoflíku. Kim Jong-il byl stále velkou neznámou. A co jsme o něm věděli, nebylo moc výmluvné. Byli jsme přesvědčeni, že nás budou tlačit do míst, kam nebudeme chtít jít. Kim Jong-il pochopil, že jejich armáda se nemůže postavit té americké, proto usoudili, že musí mít jadernou zbraň. Bylo jasné, že by to byla katastrofa, chtěli jsme je v tom zastavit. Otázkou bylo, jak to udělat. Byl jsem připraven po schválení prezidentem Clintonem zničit jejich jaderné zařízení pomocí běžných střel s plochou dráhou letu. To by jejich jaderný program zastavilo.
Kdyby vyvinuli a použili jadernou zbraň, rychle bychom jim to oplatili. To by znamenalo konec jejich země, jak ji znají. A oni vědí, že bychom to museli udělat. Každoroční vojenské cvičení Týmový duch u pobřeží Severní Koreje dráždí Severní Koreu za demilitarizovaným pásmem. Myslel jsem si, a prezident Clinton také, že Severní Korea odpoví napadením Jižní Koreje. Zvažovali jsme i možnost 100 000 obětí. Severní Korea reagovala na americkou hrozbu přesunutím své obří armády k hranicím s Jižní Koreou. Kim Jong-il tam přesunul desítky tisíc raket s dlouhým doletem, které by zasáhly oblast 50 kilometrů od hranic demilitarizovaného pásma, tedy včetně Soulu. Nastalo tam trvalé napětí. Nová korejská válka byla tak blízko jako nikdy dřív. Jižní Korea 1994. V jihokorejském hlavním městě Soulu se chystají na hrozící napadení ze severu, zatímco Spojené státy připravují operativní útok na jaderný komplex Kim Jong-ila. Kim Jong-il rozehrál jadernou kartu a přivedl Severní Koreu na pokraj nové války s Amerikou. Jeho otec Kim Il-sen, stále ještě oficiální svrchovaný vůdce Severní Koreje, je nucen se do celé situace vložit a zabránit krizi. Kim Il-sen se domníval, že zašli příliš daleko. Nechtěl válku se Spojenými státy. Pozval tedy na sever bývalého prezidenta Cartera. Komunistická gerila, která rozpoutala korejskou válku a volala potom, aby byli američtí imperialisté rozdrceni, se nyní obrátila na staršího amerického státníka a se starým nepřítelem chtěla mluvit o míru. Dobré ráno, děkujeme, že jste dorazil. Vítejte v naší zemi. To je moje žena Rosalyn. Vypadalo to jako velký historický moment. Je důležité, abychom si navzájem věřili. To je to nejdůležitější. Carter sjednal úmluvu. Výměnou za americkou pomoc Severní Korea slíbila pozastavit svůj jaderný program. Pokud se znovu potkáme, potkáme se jako staří přátelé. Severní Koreji jde ale hlavně o příslib politického a ekonomického vztahu s jedinou zbývající supervelmocí na světě. Kimovi se jeho agresivní strategie vyplatila. Kim byl velmi vlídný, choval se ke Carterovi vřele a přátelsky. Carter tak mohl posunout celkové naladění od konfrontace k vyjednávání. Napětí, které viselo nad korejským poloostrovem, se začalo pomalu uvolňovat a pak zčista jasna přišel ten šok. Oznamujeme všem členům strany a všemu lidu, všemu našemu pracujícímu lidu, družstevníkům a vojákům lidové armády, všem intelektuálům i mladým studentům. Se smutkem v srdci oznamujeme celé zemi a lidem, že soudruh Kim Il-sen, generální tajemník Korejské strany práce a nejvyšší vůdce KLDR, zemřel 8. července 1994 ve 2 hodiny ráno.
Kim Il-sung ze Severní Koreje zemřel na infarkt. Bylo mu 82 let. V rámci svého extravagantního kultu osobnosti byl znám jako velký vůdce. V hlavním městě Pjongjangu se masově truchlí. Smrtí Kim Il-sena přišel zmenšující se kroužek socialistických vůdců o nejdéle vládnoucího člena. Tento muž vládl Severní Koreji už před korejskou válkou, kterou zahájil v roce 1950 až do setkání s bývalým prezidentem Jimmy Carterem, ke kterému došlo před několika týdny. Smrt Kim Il-sena byl šok. A samozřejmě panovaly jisté obavy. Známá veličina nyní měla být nahrazena neznámou. Okolní svět vnímal Kim Jong-ila jako rozmazleného fracka, syna mocného diktátora. Šířily se o něm zvěsti, jaký je to podivín. Kim Jong-ila připravovali, aby se ujal vlády, ale on byl velmi sklíčený smrtí svého otce. Všichni spojenci Severní Koreje byli pryč a její ekonomický systém kolaboval. Okolní svět si tedy kladl otázku, jak dlouho Kim Jong-il vydrží. How long would he last? Nevyzpytatelný režim neprověřeného vůdce čelí hrozbě masového hladomoru. Jen hrstka lidí zvenku pronikla dost blízko, aby mohla odhadnout měřítko této katastrofy. Po dvou letech záplav přišlo letní sucho. Podle jednoho z odhadů hrozí smrt hladem až 5 milionům lidí. Bez komunistických spojenců, kteří by mu pomohli z nesnází, musí této krizi čelit Kim Jong-il zcela sám. Lidé přežívají o 12 lžících jídla denně. K tomu si přidávají ručně trhanou trávu. Je to opravdu zoufalá situace. Pro Severní Koreu to byly 3 mimořádně náročné roky. Veřejný distribuční systém, který zásoboval lidi v Severní Koreji jídlem, prakticky skolaboval. Byla to naprostá zkáza. Severokorejská emigrantka. V polovině 90. let jste naráželi na mrtvé lidi před nádražími, před vstupy na trhy, prakticky všude. Nakonec to už nikdo neřešil. Umírali, aniž by si toho kdo všiml. Pořád je vidím na těch ulicích. Tehdy zemřelo mnoho dětí a starých lidí. Šířily se zprávy, že lidé jsou odtahováni a pojídáni. Během hladomoru údajně zahynulo přes 500 000 lidí. Bylo zajímavé, že navzdory velkému lidskému utrpení zůstal politický systém nedotčený. Děti mají kožní choroby a druh kurdějí z podvýživy a nedostatku vitamínů. Všem, včetně této holčičky se žloutenkou, nabarvili tváře na červeno, aby před cizinci vypadali zdravější. Zachování režimu bylo důležitější než nasycení lidí a tam tedy mířila většina zdrojů. Je to jednoduché.
Tento program obsahuje názorná zobrazení, která mohou některé diváky znepokojit. Doporučujeme ho sledovat obezřetně. Koncem 90. let měl před sebou Kim Jong-il znepokojivý úkol udržet svůj systém nad vodou i ve velmi náročných časech. Měl k dispozici všudy přítomný bezpečnostní aparát, který by potlačil jakoukoliv politickou opozici. Zkouška. Mým úkolem bylo vyslýchat emigranty ze Severní Koreje a špionážní agenty. 1998. Železárny v Hwanghae na západním pobřeží zaměstnávají desítky tisíc lidí. Každý den tam hlady zemřelo 60 až 100 lidí. Manažeři tedy prodávali ocel do Číny za jídlo pro své zaměstnance. A Kim Jong-il to zjistil. Jak to, že jste to udělali bez mého souhlasu? Zabili tedy 8 lidí před všemi zaměstnanci. Poprvé v historii Severní Koreje zorganizovali tovární dělníci protestní demonstraci proti Kim Jong-ilovi. A prosili o jídlo. A příštího rána povolal Kim Jong-il tanky a přejel je jimi. Poté došlo v Severní Koreji k velkým otřesům. Řadu let jsem pracoval v blízkosti Kim Jong-ila. Kim Jong-il byl velmi chytrý, měl dobrý instinkt a dokázal ve straně vyhmátnout lidi, kteří mu nebyli nakloněni. Byl extrémně paranoidní. Možná proto, že byl tak malý, měl stále natupírované vlasy, aby vypadal vyšší. Také si nechal dělat ve Švýcarsku boty s patou zvýšenou o 7 cm. Měl velké břicho, které stále skrýval pod bundou. Stačilo říct, že je vůdce tlustý nebo malý a 3 generace vaší rodiny skončily v koncentráku. Režim vládl lidu železnou rukou. V Severní Koreji je řada vězeňských táborů. Vězni tu žijí v brutálních podmínkách. Některé popravy jsou tu prováděny před očima veřejnosti. Pal. První veřejnou popravu jsem viděla, když mi bylo 7. Nejbližší příbuzní toho zločince nebo oběti museli stát v první řadě. Když jsem viděla před sebou umírat lidi, připomínalo mi to, že nesmím provést nic proti vládě nebo vůdci, jinak mě zabijí jako toho člověka přede mnou. A přesně to režim chtěl. Viděli jste, jak končí ubozí hlupáci, lidé, kteří zradí národ a jeho lid, skončí takhle. Hladomor přitlačil Severní Koreu ke zdi. Kim Jong-il je ale odhodlaný přežít stůj co stůj a chce, aby to celý svět věděl.
Na náměstí Kim Il-sena vyslala Severní Korea signál Spojeným státům a zbytku světa, že přes všechny problémy je i nadále mocností, se kterou je třeba počítat. Náročný březen, jak se tomu hladomoru v Severní Koreji říkalo, byl opravdu zničující, ale Kim Jong-il znal pouze jediný životní styl. Nešel spát bez svého koňaku, kaviáru a sushi. Nikdy jsme ho neviděli hubeného. Kuchař sushi. Velmi málo lidí zvenčí se dostalo do Kimova tajného vnitřního kruhu. Jeden člověk si ale důvěru Kim Jong-ila získal. Kenji Fujimoto je Japonec, který se stal kuchařem Kim Jong-ila, drahého vůdce. Ještě než se vrátil do Severní Koreje, kde nyní žije, dlouze o svých zkušenostech mluvil s americkým spisovatelem. Sakudaria, 9. prosince, s Fujimoto-sanem. Všichni mu říkají generál. Řekl mi, že dohlíží na dokonalé servírování večerních chodů. A když je všechno hotové, přidá se k popíjení, často dlouho do noci. A Kim Jong-il mu rád připraví extra drink, aby je dohnal. Táhl to tedy s Kim Jong-ilovou partou. Když vypil 100 ml na jeden zátah, dal mi $100. A co pil? Koňak. Fujimoto mluvil o nekonečných party, ale často při nich šlo o krk. Na těch oslavách Kim Jong-il spontánně se zdával nebo rozváděl lidi, nutil ženy spolu boxovat. Existují historky o sexuálních činech. Jiná potvrzená historka praví, že jeden člověk musel na takové party zastřelit druhého. Fujimoto-san se rychle stal tím člověkem, který obstarával elitní zboží, jaké měl Kim Jong-il rád. Dostal od něj nakupovací seznam a tryskáč. A létal do Iránu pro kaviár, do Prahy pro pivo a do Dánska pro vepřové. Když dostal chuť na hamburger, o půlnoci letělo letadlo do Pekingu pro Big Maca. Dlouhé cesty do Francie pro koňak, stovky tisíc dolarů ročně. Věděli, že je to jejich nejlepší zákazník na světě. A samozřejmě do Japonska na rybí trh Tsukiji pro sushi. V Severní Koreji je jakákoliv informace o Kimově rodině přísně tajná. Když se Kim Jong-il dostal k moci, nikdo neznal jeho ženy ani jak se jmenují. Song Hye-rim, Kim Jong-suk, Ko Jong-hui a Kim Ok. Manželky a milenky Kim Jong-ila mu porodili nejméně 5 veřejně známých dětí, z nichž jedno bylo určeno stát se novým lídrem dynastie, Kim Jong-un. Děti Kim Jong-ila byly vzácným zbožím. Měli chůvy a vyrůstali na chráněných místech. Fujimoto-san říkal, že už od útlého věku byl Kim Jong-un agresivní. Měl ohnivý pohled, byl soutěživý a všichni mu říkali malý tygr. Fujimoto-san si třeba všiml, že jednou se Kim Jong-un se svým starším bratrem pokoušeli pouštět draka. A ten jim nelétal.
Kolem nich stála spousta vysokých činitelů v oblecích a žádný z nich klukům s drakem nepomohl. Pokud by jim pomáhali, tak by tím naznačovali, že jsou chlapci neschopní a sami by se pak ocitli pod pečlivým dohledem. Fujimoto-san mi řekl, že on sám věděl, co je s drakem špatně, neměl žádný ocas. Tak ho tam dal a drak potom létal. Když se Kim Jong-il vrátil a viděl, že drak létá a chlapci jsou šťastní, i on se tvářil spokojeně. A jednoho dne přišel k Fujimoto-sanovi a řekl mu, vyhodil jsem jejich chůvy. Teď si s nimi budeš hrát ty. Kvůli lidskému i ekonomickému úpadku Kim Jong-il zoufale potřebuje tvrdou měnu, aby podpořil svou churovou dynastii. A nic ho v tom nezastaví. FBI věděla, že někdo padělá 100-dolarové bankovky. Pustil jsem tedy informaci, že scháním kvalitně provedené padělané peníze. Superbankovka. Strávil jsem 26 let v FBI. Hrál jsem pro ně nájemného zabijáka, úřednického zločince i mezinárodního obchodníka se zbraněmi. Byla to vzrušující kariéra jako na horské dráze. Tohle jsou snadné peníze. Dobře. To byla moje první schůzka s Wilsonem Liu. Proběhla v hotelovém pokoji. Řekl mi, že přiváží do USA téměř dokonalé 100-dolarové bankovky. Řekl jsem mu, že jejich kontejner protáhnu přístavem. Když uděláte takovýhle kšeft jednou, už nikdy nechcete udělat žádný další. Cena byla 35 centů za dolar, celkem 350 tisíc dolarů za milion. Politika je velmi temná a špinavá, nesnáším ji. Tiskařský lis nekoupíte na stránkách s tajnými inzeráty. Jde o stejné lisy, které používá Úřad pro rytecké práce a tisk. Potřebujete i speciální papír. Všechno tohle jde sehnat jen s povolením nejvyšších vládních míst. A Wilson Liu v tom rozhovoru řekl, že severní Korejci vyrobili superbankovky nebo padělali 100-dolarovky. Řekli nám, že to dorazí v 6-metrovém kontejneru a peníze budou uložené v rolích látky. Takže jsme rolovali a rolovali a najednou jsem cítil nějaké boule v té látce a byla tam ta padělaná měna. Superbankovky. Severní Korea pere tyto superbankovky i přes uzavřené diplomatické aktovky a používá přitom asijské zločinecké syndikáty stejně jako banky a kasína na Macau. Ale to je jen jedna část zločineckých operací Pchjongjangu, které probíhají po celém světě. Severní Korejci se připojili k celé řadě pochybných mezinárodních obchodů. Prodávali všechno možné, protože zoufale potřebovali cizí měnu. Severní Korea obchoduje i s narkotiky. Metamfetamin a heroin byly zabaveny až v Německu, Rusku a Austrálii. Všechny peníze míří do tajného fondu ovládaného Kim Jong-ilem, aby mu pomohli zaplatit jedinou věc, která, jak doufá, pomůže přežít jeho režimu. Srpen 1998. Pentagon nazval odpálení balistické střely Severní Koreou, cituji, za vážný vývoj. Test té rakety měl být i signálem Spojeným státům, že pokud se nijak neprojeví, budeme pokračovat v tom, co se vám nelíbí.
that you don't like. Kvůli tomu, že má Severní Korea problémy, si ještě nemyslete, že je to slabý stát, se kterým si můžete dělat, co chcete. V chování Severních Korejců se projevuje jistá dualita mezi velmi provokativními vojenskými ukázkami, které jsou následovány kroky naznačujícími, že Severní Korejci nejsou zase tak děsiví a dá se s nimi vyjít. Historický bod obratu na korejském poloostrově. Lídři Severní a Jižní Koreje v Pchjongjangu prohlásili, že ukončí studenou válku v tomto nestabilním koutě Asie. Severokorejský vůdce se snaží změnit image a dokonce žertuje o své excentrické reputaci v zámoří. Evropané se mě často ptají, proč žiju jako poustevník. Tohle je poprvé, kdy jim můžu ukázat, že tomu tak není. Prezident Kim Tae-jung mě přijel osvobodit z mého poustevnického života. Tohoto muže nikdo předtím neslyšel mluvit na veřejnosti a nyní nejen, že promluvil, ale ještě sebe ironicky žertoval. Jako když zkoušeli nejdříve utáhnout a pak zase povolit, když viděli, že se jim to hodí. Když prezident Kim Tae-jung navštívil Severní Koreu na sjezdu, já byl mezi novinářským doprovodem. Tehdy jsem předsedu Kim Jong-ila potkal poprvé. Zahraničním návštěvníkům nabízeli to nejlepší, i když byla země na pokraji hladomoru. Servírovali dokonce jídlo z medvědích klap. Podávali prvotřídní víno. Bylo to příliš luxusní. Poklepal mi na rameno, když mluvil, a já udělal to samé. Řekl jsem předsedovi Kim Jong-ilovi, pokud chcete vylepšit vztahy se Spojenými státy, neměli byste se zajímat o vývoj raket a jaderných bomb. Předseda Kim Jong-il mi odpověděl, já vím, že jakmile bychom se pokusili vystřelit raketu na Spojené státy, jejich rakety a jaderné zbraně by naši republiku spálili na popel a vyhladili z povrchu země. Jenže jediný způsob, jak dosáhnout toho, aby se námi Spojené státy zabývaly, je vyvíjet rakety a jaderné zbraně. Strategie Kim Jong-ila, jak upoutat zájem Spojených států, zabrala. V říjnu 2000 dorazila do Pchjongjangu Madeleine Albrightová, aby připravila půdu pro možnou historickou schůzku mezi Kim Jong-ilem a prezidentem Clintonem. USA doufají, že pak Severní Korea konečně opustí svůj raketový program. Ministryně zahraničí Madeleine Albrightová činí historický krok a zaplňuje mezeru vzniklou za studené války. Je v Severní Koreji a hovoří s jejím lídrem, což dosud nemělo obdoby. Madeleine Albrightová tam jela, aby toho muže otipovala. Kdo je Kim Jong-il a opravdu ho můžeme posadit proti našemu prezidentovi? Její návštěva byla velmi důležitý krok k normalizaci vztahů, o kterou, jak se zdálo, Severní Korejci usilují. Zeptejte se, jestli je jí u nás příjemně. Je vám u nás příjemně? Ano, dneska jsem tancovala. Kim Jong-il vzal Madeleine Albrightovou na propracované vystoupení na stadionu v Pchjongjangu na počest jeho samého a strany práce. A na jedné z karet se objevila i vystřelená raketa a Kim Jong-il se obrátil na Madeleine Albrightovou a řekl jí, tohle může být ta poslední. A ona na to, to doufám. Clintonovo prezidentské období ale skončilo a ke kýžené mírové schůzce mezi oběma národy nikdy nedošlo. Ani jedna strana neví, jak to mohlo dopadnout. V
V době, kdy už byl v Bílém domě prezident Bush, události 11. září spustili kaskádu událostí, které se dotkly celé země koule. Sešli jsme se dnes večer. Náš národ je ve válce. Civilizovaný svět čelí nebývalému nebezpečí. Severokorejský režim disponuje raketami a zbraněmi hromadného ničení, zatímco jeho občané hladoví. Takovéto státy a jejich terorističtí spojenci představují osu zla. Bush ve své slavné řeči o stavu národa zařadil Severní Koreu na osu zla společně s Íránem a Irákem. Severní Korejci si tedy nyní na jednání se Spojenými státy netroufali. Dnes večer je pozornost celého světa upřená na Irák. USA dali tamnímu režimu pocítit novou doktrínu šoku a bázně. Invaze do Iráku musela být pro Severní Koreu velmi znepokojující. Saddam Hussein žádné jaderné zbraně neměl a podívejte, co se s ním stalo. Nemůžeme dopustit, aby se tohle stalo i Kim Jong-ilovi. Říjen 2006. Až do tohoto rána jsme věděli o 8 zemích, které mají jaderné zbraně. Nyní musíme na tento seznam přidat i Severní Koreu. Jakmile došlo k tomu testu, všechno se změnilo. Když tohle uděláte, už se nemůžete vrátit zpátky. Ukázali Spojeným státům, že se nenechají zastrašit. V sázce začalo být mnohem víc a situace začala být mnohem nebezpečnější. Severní Korea měla bombu. Jsem velmi hrdý na naše vědce a výzkumníky, kteří provedli velice úspěšný podzemní jaderný test. Budou následovat další? Tohle bude stačit, nemyslíte? Hodně těch bodů obratu představuje kompromis. Není to tak, že by se Kim Jong-il po celonočním nasávání koňaku s kámoši zvedl z postele a řekl, a dneska uděláme jaderný test. To je taková komiksová představa, jakou má řada lidí. Jsou chytří a bezohlední a soustředění na hlavní cíl, což je udržet dynastii Kimu, udržet tento režim u moci. Zdravotní zpráva pro severokorejského vůdce Kim Jong-ila není dobrá. Churavějící komunistický vůdce byl ve vážném stavu převezen do nemocnice. Říjen 2010, náměstí Kim Il-sena. Vypadal velmi vyčerpaně. Ranila ho mrtvice. Kulhal. Bylo jasné, že není v pořádku. Tehdy jsme začali vnímat náznaky, že se připravuje předání moci následovníkovi. Dynastie, která vládla na severu Koreje více než 60 let, se chystá představit lidem zástupce své třetí generace. Na balkóně nad náměstím Kim Il-sena stojí vyvolený syn Kim Jong-un. Z pohledu na Kim Jong-una bylo jasné, že tento mladý muž už dlouho ví, že bude hrát velmi specifickou roli. Fujimoto-san mi řekl, že se s Kim Jong-unem často dívali na DVD. A jednou, když mu bylo 11, sledovali film s nasazením života s Clintem Eastwoodem. Tam je scéna, kdy čtyři členové tajné služby jdou vedle limuzíny a drží se jí. Kim Jong-il řekl, takhle mě musíte chránit, musíte tam mít ruce, takhle chci být chráněn.
Severokorejský vůdce Kim Jong-il je mrtev. Kim dostal infarkt následkem, cituji, velkého psychického a fyzického vypětí, způsobeného nepřerušeným budováním prosperujícího národa. Prosinec 2011. Když jsme viděli záběry pohřebního průvodu Kim Jong-ila v těch studených, sněhem zapadaných ulicích Pchjongjangu, kde byla rakev na střeše limuzíny přesně jako ve filmu S nasazením života, a Kim Jong-un měl ruku přesně tam, co Clint Eastwood. Jedná se o tři generace lidí s opravdu ohromnou mocí.